Jíha! Jasně, vzít si katánu ke kompletní těžký rytířský plátový zbroji, to je ta nejvíc autentická možnost, jakou jsem si vůbec mohl vybrat, ale víte, co to kompenzuje? Kompenzuje to totiž ten fakt, že v téhle zbroji mám ty vůbec nejladnější a nejlehčí kotrmelce, jaký jsem kdy vůbec viděl a slyšel. Slyšíte tu lehkost? To je asi taková lehkost, jako kdybych se rozsypal bednu s nářadím na chodník. Každopádně, zdravím u další části naší Let's Play série na Dark Souls, prepare to fucking Rage edici. Teď už na to fucking Rage musím dát vážně důraz, jelikož tahle hra je sviňárna, to je známý fakt. A má svoji jasnou hladinu sviňárnosti, která tak nějak, tak trošku se zvyšuje, tak trošku se snižuje, záleží na části. Ale části, které nás čekají u následujících se tak dvou, tří částí, bych řekl, že to jsou takové části, které mají tu úroveň sviňárnosti ještě na mnohem vyšším levelu, než je normálně zvyklý. Takže to bude opravdu zábava a vsadím si, že se budete neskutečně bavit. Nicméně u předchozí části jste si říkal, že bych vám možná mohl taky trošku udělat takovou módní přehlídku, když tady zrovna mám i tohle to molo, tak to bude něco. Tak protože jste chtěli vidět, jaký vlastně tady zbraně jsem nazbíral a podobně, protože já nebudu ty zbroje moc střídat. A co se týče zbraně, tak to vlastně asi pravděpodobně skoro celou hru dohraju stejně s tou Uchigatánou. A proto by bylo nefér vám vůbec neukázat i vůbec to, čím tady můžu disponovat. Takže co se týče zbrojí, tak mám zatím jenom asi tyhle ty 4 sety. Brigand, to je to, co jsme měli hnedka od začátku, v tom jsem tam běhal celou dobu. Elitní rytířskou tu teď mám zrovna na sobě a asi si ji teď i nechám, jelikož ona má hodně dobrou obranu, ale jak jsem říkal, váží jako prase, nebo teda ještě to rozhodně není tak těžký jako některý zbroje, ale díky tomu, že mám ten boost z toho prstenu tady, který mi zvyšuje ten equipment load, plus ještě mám i docela dost dobrou endurance, jelikož si ji vylepšu, abych měl více staminy a taky toho víc unes a byl rychlejší a ladnější a prostě nádhernější, krásnější a hubenější. Tak to nebude takový handicap, takže si ji teďko vezmu, aby jsme měli trošku variabilitu a hlavně, aby jsme mohli dělat ty kurevsky super kotouly, samozřejmě. Jinak Sorcerers, to už jsem vám ukazoval u předchozí části, to je ten set na lovení židů. A co se týče Thief setu, máme vůbec kompletní Thief? Jo, ono to je takhle, Black Leather. Aha, tak to si to budeme asi vypadat podobně jako... ne, tohle to rozhodně nikdy beru zpátky. Necháme si tohle to, protože to za prvý zakryje náš ksicht, což je nejdůležitější u šeredných žen. Teda ne, že by ta naše byla nějak extra hrozná, ale tak znáte to. A mimochodem, teď bych vám zrovna chtěl vysvětlit, jak to asi bude teda probíhat. Konkrétně si zase vytyčím ten svůj plán, co bych v dnešní části chtěl stihnout a pak budeme všichni s nádherným úsměvem na tváři sledovat, jak pohořím a jak to půjde špatně. Tady pokud vím, je past, tamhle ten dělá jenom návnadu, protože tady jeho kamarád by nás hnedka setnul ze zadu, zmrt jeden. Ale je to dobrý, mám to pojištěný. Haha, jak furt čumí. Normálně já mu tam seřežu jeho parťáka a on prostě jenom, někdo je tady chytřejší, než bych čekal, to je na hovno. Radši po něm hodím kudlu. A takže teďko, v dnešní části bych celou dobu se snažil prokousávat k dalšímu bossovi, logicky. Což je teďko Gaping Dragon, je to drak, logicky. A je... Nevypadá tak úplně jako drak, ale to už to si nechám k tomu samotnému, až ho uvidíme, jestli ho vůbec uvidíme v dnešní části, ale bude to stát za to. Ale nejdřív, než půjdu do té další lokace, čili Deaths, od který jsme od toho kapradýmona, od toho zasraného zmrda z minulé části dostali klíč, tak nejdřív si tady... Je to už tady? Jo, měl by být. Protože já si tady potřebuji někde v blízkosti... O, zdravíčko. Cože? Já tak trošku neslyším, stařenko, pokud to je ženská, já vážně nevím podle toho lexichtu. I need your souls! No. To jsou dialogy. Hlavně, že tady mají všichni jako to v hlavě srovnaný a podobně. Tahle ta ženská je celkem... Myslím, že potřebujeme tady vodní něco, co se nám bude potom hodit. Myslím, jo, Purging Stone si potom asi budu muset koupit. Uvidíme podle toho, jak mi to vyjde nebo nevyjde. Ale můžeme tady koupit, kdybychom byli lukostřelci, tak teda dost čípů, což se vždycky hodí. A tady jsou spíš takové věci, které jsou na používání. Konkrétně něco, co vás zbaví nepříjemných efektů, který vás jinak serou a podobně. Ale mně jde o to,
Já jsem sem nešel kvůli tadyhle, kvůli týhle roztomilý konverzaci tady se slečnou, která určitě ještě má ty svoje nejlepší léta před sebou, ale kvůli tomu, že já tady to budu moc proběhnout a otevřít si tuhle mříž, což, teďko se připravte na mindfuck, je úplně ta samá mříž, kterou jsme viděli. No, tady tu krysu budeme ignorovat. Na začátku hry, jej! Jsme zpátky ve Firelink Shrineu, to je přesně ono. Takže o tom tady přesně mluvím, že oni ty cesty se vždycky tak nějak propojejí zpátky, nebo ne úplně zpátky, ale zkrátka je to tady taková jedna velká dálnice a od toho Firelink Shrineu se můžete potom dostat v podstatě kamkoliv v lokalitě téhle hry. Což je super, protože je to aspoň, že nemusíte daleko cestovat a hlavně to i podporuje tu funkci toho, nebo ne funkci, ale takovou tu rozmanitost toho, že tady nejste nějak omezovaný a můžete jít v podstatě od toho Firelink Shrineu kamkoliv. Teda nepočítám to omezení, že samozřejmě, když půjdete kam chcete, tak ve většině čas chcípnete jako totální sračky, ale... Jo. Dobře. Chápu. To je to, o čem jsem mluvil, tohle jsme minule vysvobodili z té jeho pasti, ve který byl, jak tam byl zavřený v tom barelu, nebo mezi těma barelama, což je superová situace. Můžeme si dát level up? Ne, nemůžeme, protože fuckface potřebuje 9000 duší na to, aby se mohl dostat na level 39. To je příjemná situace, tak se aspoň vylepšíme věcičku. Mimochodem, jsem si chtěl pořád vylepšit tu Uchigatánu, protože na plus 5... To bych ani omylem nedohrál tu hru, proto potřebuji to dostat na plus 10 a potom na plus 15. A už jsem dokonce i našel ten šutrák, už jsem ho asi dal kovářovi, který, když ho potom ten kovář má, tak s ním může vylepšovat věci na plus 10, jenže teď nemám zase ty suroviny. Potřebuji totiž large titanite shard a já mám buď jenom obyčejný titanite shardy, anebo mám něco, co je ještě větší a to zase taky nepotřebujeme, protože to se používá až potom. To znamená, že v podstatě, kdybych to řekl jednoduše, tak mám všechno, kromě toho, co teď zrovna kurva potřebuju, ale seznamte se, tohle jsou Dark Souls a jejich vylepšovací systém. Tak tady to vykucháme rychle zpátky, abys mohli zalítnout do těch depths konečně, protože tady dlouhou dobu kecám. Jenom jsem si teda potřeboval označit tenhle Beam Fair, abych se potom tudy mám mohl vracet zase zpátky do těch depths. Protože nevím, jestli se mi hnedka na první pokus podaří označit další bonfire, pevně věřím, že jo. Ale taky pevně věřím ve sviňáckost téhle hry a je tady velká šance, že chcípnu. A pak bych se vrátil zase někam do hajzlu, odkud nechci startovat, radši to bude lepší mnohem tady. Haha, dobrý. Tak jo, myslím, že teďko to bude docela sranda, no vlastně teďko ne. Tady akorát můžeme skopnout nebo nějakým jiným způsobem trefit tohle vola, ten tady nevím co tady dělá, co tady hraje s lukem a šípem, jak kdyby to s tím uměl. Vždycky jenom něco vystřelí, stejně to posere. Hoho, kurně to vážně musí bolet ze schodů v téhle zbroji do prdele. To jako myslím, že ani Jackass by se na něco takového asi netroufli. No pravda, další duše, to se vždycky hodí. Tak, jsem sem už strčil ten klíč do zámku, samozřejmě, jestli jste se teď zasmáli, tak asi už vážně puberta s váma tříská neskutečně, je to hrozný, měl byste se za sebe stydět. Ale myslím, že svítejte v depths, protože jsme tady. Bude to tady nádherná sranda. Zatím to ještě je v pohodě, jelikož tahle síň je plná... Doháje. Těhlech ocasů, který jdou hezky na jednu ránu, což je výhoda. Horší je, že jich tam jsou velký počty a zase tam jsou i některý, co mají ty pyromani, který mají ty pochodně. A to nejsem moc velký fanda, není to moje oblíbená kreto chvíle, když mi upalujou prdel v mojí těžký zbroji. Není to hezký. Vážně, nejsem na to moc zvyklý a lepší bude jim to zblokovat, proto si tady nechám svůj štít hezky v blízkosti. Tak, pojď dolů. Bingo. O, moment, viděli jste ho tam dole, já vám ho za chvíli ukážu. No, co ukážu, já vám za chvíli ukážu, jak ho zrovna zabiju, ale jenom jestli jste ho viděli, jak jsem zrovna skákal. O, chytá rapol. Ne, nerozbíjej lavičky, vole, rozbíjej jejich hlavy. Nerozbíjej lavičky, radši rozbíjej... Ty krásu, jsi snad nějaký fakír, ty vole? No, nevím, plive tady na mě oheň, teda jestli vypadalo to, jak kdyby na mě plival oheň. Té jejich schopnosti, oni to jsou takový malátní malomocňáci, se bojím, že když jim potřesu rukou, tak mi zůstane v mojí ruce, ale... Moment, já vám ho ukážu, jestli tamhle... Jo, tamhle už je. Tamhle dole je totiž butcher, řezník. Má docela dost drsný dva sekáčky, teď drží asi jenom jeden, ale... Jo, nebudeme ho rušit při práci, no vlastně, seru na to, budeme ho rušit při práci, tady zatím slítnu dolů. Což jsem možná neměl dělat, ale ještě, no vlastně ono se odsud potom jde vrátí, takže je to dobrý. Tady totiž jsou dvě možné cesty, kudy můžeme jít. Tady seš, no tak pojď. Jeho bratr nás přišel navštívit jako první, tak se ukaž, vole. Oh!
Kurva, já jsem zapomněl, že ty vlastně nejseš zase takový hovado neschopný. Tohle je miniboss, to znamená, že jakmile ho zabiju, tak už se tady znova neobnoví, ale dobrý je, že aspoň to bude sranda, tak se ukaž ty vole. On by měl sjet celkem, bejt. No, tak ten má docela dost. A bleeding jsem mu dal na srdci! Mu vyhasnou očíčka v tom jeho pytli, co si nasadil na hlavu. Dotáz. Nemůžeš plavat, ok, nejseš tady ve vodě, přestan dělat, že můžeš lítat a podobně. Já věřím, že uletím a podobně, to je hezký. Teď si nejsem jistý, kam vedou tyhle dveře. Ale jenom jedna cesta, jak to zjistit. O ne! Moment, já jsem neskutečně skeptický, co se týče téhle oblasti, protože já vím, že to tady je jeden velký průser. Jakože třeba tady mi něco spadne určitě na hlavu, že jo? Ne, ty sračko! Fuj! No bezva, tak teď mě to bude žrát a já nevím, jestli to vůbec přežiju. No dobrý, slezlo to ze mě. Fuj! Kurva drá, tyhle ty sračky nesnáším. Ono to trvá hrozně dlouho, než je rozsekáte, většinou. Takže to je, no a ještě bude vybuchovat, že jo? Jo. Tohle je nejhnusnější animák zatím. O, ne. Ty vole, to že já se tady, těch, jakože tady jsou žijící hovna, který mi padají na hlavu a žerou mě, to je jedna věc, ale to, že toho tady ten úchylák ještě využije a chce mě... No dobře, tohle je celkem vyzývavá póza. Ale ne, budu se ovládat a necháme to takhle bejt. Nicméně tudy myslím, že asi nechci jít, protože tohle je ta horší cesta. A já si v téhle hře rozhodně nebudu vědomě vybírat ty horší cesty, než těma, které bych mohl jít normálně. Já radši půjdu cestou luxusu, s kratkou a taky... bezva, frtvoli nám tady lítá, ještě tady přeběhneme bučera. No na to, že to je takový macek, tak tady lítá celkem hezky. Má takový dupáky na sobě. Tady by někdo měl být, pokud vím, nebo ne. No jistě, tamhle to totiž není mrtvola. You! Yes, you! No tak to ani nemusíš dodávat, že? Jasně, že já. Samozřejmě, pomůžeme. Dělej, pojď dolů. Tak, paráda. Nepotřebujete tohle číst, protože dialogy v této hře jsou úplně zbytečný, nebo ne tak úplně zbytečný, ale když vaše postava ani neumí mluvit a stejně tady nemáte ani možnost volby, tak je to úplně jedno. Tohle je Pyromancer, teďko zase se vrátí ke Firelink Shrineu, jako tam ten mák a můžeme se od něj potom učit nějaký ty pyromanský kouzla. Tak, teďko tady budeme po krvě sračkách, nebo minimálně po pás, což je bezva, protože tady na nás budou cházet ty chrti a další sračky, který... Ono ho to nezabilo? Na to nejsem ale zvyklý, na takovýhle sviňarny. A už vůbec ne na to uskakování, to mě sere nejvíc. Dobrý? Hodnej pejsek. Tak dělej, ukaž se. Hele, v téhle těžký zbroji je to už tak docela kurevsky těžká práce a sereš mě, dobře? Nechceš se prostě nechat zabít? Já tady tou katánou mlátím do stropu. Jak ho asi mám zabít, když ho ani nemůžu trefit, protože se... No tak to je na hovno. Ty budu muset vylákat, pojď sem, vole. Já potřebuji někam, kde je trošku vyšší strop, rozumíš? Dělej. No, tady tě už můžu... No, konečně, ty vole. To je zase porod tady někoho zabít. U kapra Dýmona jsem tam furt ty chrty nemohl sejmout, protože jsem tam třískal tím mečem o zeď. Tady zase třískám o strop, tyhle klaustrofobie asi není zrovna. Tak, on si teďko zničí celý ten stůl určitě, když se nasere, že jo. Dělej, znič ten stůl. A tak to není jako, kdyby tady byl jako Paul Reich. Dělej. Tak, dej mu jde. No, dobrý, blíd dostal sice pěkný, ale já od něj, ty vole. Ne, mlaď si do sloupu, tak seš hodnej. Wow! Tady ještě jeden chrt, no tak to, ne, jsem tě nechci, jsem tě, zabij ho! Dobré, aby jsme zatím, pitlík, no ne, tak moment, ten si samozřejmě hnedka vám udělám další part naší modní přehlídky, to je beze všeho, protože jakmile mám tady sáček sraček, který si můžu hodit na palici, tak nemůžu odolat. Tak trošku si teďko zrujnujeme ten náš rytířský equip, tím, že si vezmu, dobře. Ode dneška jsem Sir Bramborovej pytel a bude to nádherná, bude to určitě, tohle bude moje výprava za lůnem a za spanilými ženami. A teď si nejsem jistý, jestli se spadnu na tu správnou stranu, budu doufat, že jo. Tak, kam teďko potřebujeme? O, zdravíčko! Krysa, která je asi tak 10x větší než normálně, to je v pohodě, klasika Dark Souls. Co byste tady taky čekali? Mimochodem je to logicky miniboss a Spider Shield. Tady, to je jako takhle pozdě. Já na ní zkusím skočit, protože jinak nevím, jestli ji zvládnu zabít. Budu doufat, že jo, takže... Fuck this shit! No, na jeden zásah? Jako vážně? Ne, ještě žije! Ty, ona měla sekeru ve voku. Oh, chudinka. Já
Já jsem tady zabil takový ubohý stvoření, ona má bojovou sekeru ve voku a já ji tady ještě takhle jen tak kuchnu. Tak, tohle by se mohlo hodit, možná. Užíváte si podívanou vy malý svině? No to doufám, že jo, protože já vás nemůžu trefit a vy jste to... A dobrý, ještě se tam vrátíme, co jako beze všeho. Tati jo, jsem moc rád, že nemusím jít tudyma, protože tam to není absolutně, ale tak já to stejně projdu. Jde o to, že tuhle část nesnáším kvůli tomu, že když ji hrajete poprvé, tak vždycky spadnete semhle, nebo ještě tamhle, ono je tady víc těch míst, kam můžete slítnout. A tam dole je jedno takové monstrum, jmenuje se Bazilišek. A Bazilišek, jak už to tak bývá, je děsná kurva, kvůli tomu, že on vás skamení, a jakmile vás skamení, tak taky dostanete curse, jakože prokletí. A prokletí je totálně na hovno. Aha, tady máme mnohem větší krysy než normálně. Poison! No prdele, tak teď budu pomalu umírat. To je celkem docela prdelní situace. Au! Někdo tady, jo, on je tam ještě vzadu ten necromancer, no, tak s tím jsem tak úplně nepočítal. Nicméně mám svoje bylinky, aha, nemám svoje bylinky, tak to abych si je tady někam hezky nasadil, kde jsou ty sračky. Kde to je? Poison, dobrý. Tak, teďko si cvaknu trošku tohle a poison je zachráněný. To je jediný důvod, proč zabíjet ty stromečky v tom lese, protože z nich padají tyhle keříky, který vás... To prdele! Jsem tady trošku jakože uzavřený, možná nebyl tak dobrý nápad se mít. Já to uvidíme až za moment. Tak pojď, běž! První, druhá, a teď tady chcípnu. Ne, vedle, vedle, nestrefíš se. Dělej, teď musím ho zabít rychle, dřív než tady. Tak pojď. No tak tohle to byl nejlepší. Jo, oni tady jsou ještě další krysy, no tak to je paráda. Jistě, všichni sem. Tak, zmrda bychom měli, ten už se neoživí, takže ohledně tadyhle z toho problému. Aha, máme nový problém, došel mi bumbání, už nemám žádný další flášury, tady jsou taky. Ne, tady už nejsou. Krysy v bednách, oni se prostě vejdou úplně všude, jaký to jsou čůzy. Tak teď si nejsem jistý, kudy jsem chtěl běžet, ale asi... Já v podstatě teď jdu jakoby pospátku, protože normálně bych šel jakože obráceně, ale já teďko jsem to vzal tou zkratkou, za tím bučrem, jak jsem tam rozsekal ten stoleček, tak jak jsem tam rozbil ty bedny a prošel tím tunelem, tak jsem to vzal jakoby zkratkou a teď se vracím zpátky tou cestou, kterou bych šel normálně. Což je jakože vážně docela dost retardovaný, ale já chci, abyste to viděli kompletně ten průchod, abych vám to mohl ukázat taky z té perspektivy toho, jak to vypadá, kdybyste to hráli vy. Protože to je vážně, je to nehezká podívaná. Tady v bedně bude určitě krysa, že jo, to si pamatuju dobře, no jistě. Která vás samozřejmě kousne, pokud si nedáte pozor a naplní vám hezky ten poison meter, vy tady tak pomalu umíráte, nevíte kam přesně máte jít. Víte, že někde tady jsou v podlaze díry, do kterých když spadnete, tak máte útrum. Tak, to si vezmu. Great Axe, to je ta obrovská, asi jo. Ne, že bych ji teda používal, ale... Krysy jsou taky docela oblíbený předmět na farmení, kvůli tomu, že vlastně... Tady je žebřík, další zkratka, ale k tý ještě nemám klíč, takže to si můžu jít maximálně vysrat v oko, ale je dobrý, že tam je. Tak, a tady už by to doufám... Jo, tady je přesně ten klíč, který jsem... Yeah, Beamfire! Jakmile uvidíte tenhle první Beamfire tady, tak se vám roztáhne nádherný úsměv spokojený, protože ten je tady vážně potřeba, odsud se ještě budete vracet hodně často. Tak zlepšíme si životy, zase po dlouhý době, asi tak od začátku hry, abych byl přesný. A zrovna když už jsem si u toho kováře koupil takovou srandovní výbavu, že si můžeme vylepšovat věci přímo i u táboráku a nemusíme líst furt za ním, aby nám něco opravoval, tak je to v pohodě. Tak jenom 5 flašek, no tak to asi chcípnu, ale možná, že bych si mohl tady dát humanitu. Trošku tady něco sežereme, co na... Ale jak nádherně... jak ten pytel na hlavě, jak má takovou hranatou formu, jak kdyby pod tím furt měla tu helmu a jenom prostě si na to nasadila ještě ten pytel jako takovou druhou vrstvu, která má pravděpodobně asi... Jak bych to řekl, no, odradit úplně každýho, kdo by se mnou chtěl vyjebat nebo mě znásilnit a jakože by to mělo určitě obrovský úspěch. Tak, paráda. Takže v podstatě tudy byste potom vyšli, jakože teď já půjdu přesně tou samou cestou zpátky. Tak tudy byste šli vy, tady byste našli ten bonfire, což je super. Ty vole, ty pyromani zasraní. Takže tudy má. Potom tady by byla ta obrovská krysa, se kterou byste ještě furt nemohli bojovat, protože k ní nejdřív musíte dostat a jakože, když na ní neskočíte, tak je ten boj potom o trošku obtížnější, záleží na vaší výbavě, ale většinou to stojí celkem za hovno. Tudy má.
Tady hlavně si radši vezmu štít, jestli na mě zase ta... Pojď, dělej, skákej. Ha! To bychom měli. Tady další, která spadne dolů. No, jistě, protože je úplně blbá. Dobré. Já je tady jenom povraždím, protože Chrissy... Nevím proč zrovna s Chris, jestli se tím jako tvůrci snaží něco naznačit, ale s Chris padají humanity. Takže asi se snaží přirovnat Chrissy k člověku nebo obráceně. Ale důležitý je, že mají docela vysokou šanci, rozhodně mnohem vyšší než všichni ostatní, že z nich ta humanita padne. A proto se třeba tady i někdy v pozdější části hry farmněj. O ne, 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 ne! Ty vanas, na tohle jsem se nepodepsal! Ty krásu, dojzle, já jsem málem umřel! Kvůli tomu, že na mě naběhnou tyhle čtyřnohý zmrdí s ocasem, který jsou teda větší než normálně, ale... Tak, pojď. Dobré. Teďko, tahle část je... Když půjdete tudyma rovně, tak slítnete. Když půjdete tudyma, furt dál rovně, jako ta krysa. Běž tam, já vím, že tam chceš, ty tam slítneš. Ale já nejdu za tebou, ok? Dělej, padej tam. Tak, ta tam slítne, ale tam byste slítnuli taky. Když půjdete tudyma, tak je to v pohodě, hlavně ale musíte potom zahnout doprava, protože když zahnete doleva, tak taky slítnete. A jakmile slítnete, tak garantuju vám, že na první pokus vás sejmou, dají vám ten curse, což je prokletí, a sníží vám to v maximální životy o 50%. To znamená, že dokud se neseženete ten čistící kámen, tak celou dobu budete hrát a budete mít jenom 50% životů, což je v podstatě sebevražda, tak nějak by se dalo říct v této hře. Takže jo, tohle je krásná lokace. Tady je čas na trošku surfingu. Yeah! Tady je ta část těžká, protože hádejte, kam byste se dostali, kdybyste slítili sem dolů. No správně, zase k těm zmrdům bazilišku. Oh, paráda, další hovna. Oh, tohle bude nadlouho. Já bych je vlastně ani nemusel zabíjet, ale tak... Když už tady tak vyzýval, je plujou. Nezjiznělo dobře, vážně, ne? No nic, to radši to tady necháme, jenom to proběhnu. Protože vím, kam přesně potřebuju jít. Tady má? Tady je konečně někdo, kdo se mě nesnaží zabít, ale... No, bezva. Chihuahue! Já, že jsem Chihuahue, jo? Doufám, že to neznamená něco jako matkomrt, protože to bych ti tuto katánu vrazil do míst, kam tak úplně světlo. Ten jeho set je hodně pěkný. Ten set, který on tady prodává, tak co vlastně byste vypadali úplně... No, tak ty si vždycky... No dobře, jasně. On dokáže filozofovat půl hodiny jenom o tom, že jsem si od něj nic nekoupil. Úžasný, jako musím zatleskat, protože takovýhle schopnosti ne každý má. Tak jo! Když konečně se asi dostaneme, doufám, na ty tribuny. Jo, bezva. Tady už odsud. Tady ještě ale někde by měl být jeden hajzl, nebo ne? Ne, myslím, že ne. Myslím, že jsem se asi zapil. Tak snad už to bude v klidu. A teď už nám bude zbývat teda... Já jsem se k tomu boss fightu vážně dostal? No ne, to jsem nečekal, že se mi to podaří, protože teď už stačí jenom se běhnout dolů a... Bude sranda dole, no, rozhodně. Tak co tady? Jo, tady by měl být asi kuš. Pro nějaký takový ty sráče, který si sem potom vlezou a odstřelou odsud, i když ono to vlastně nejde. Jakmile vlezu tam dolů, tak tam je zase ta neviditelná bariéra, takže musíte být jenom... Ale stejně. Tak. No dobře. Doufám, že jste připravený na tohle, já se tady ještě jenom napiju, protože... Asi budu celkem řvát a nechtěl bych si poškodit krk. Tuhle tu scénu miluju. Tuhle tu scénu tak žeru! Já jsem fakt nevěděl, jakýho bose tady čekat. Tak jsem si nejdřív myslel, že to je krokodýl. Protože ve stokách... Jo, to by mohlo být možný, ale... Ono se ukázalo. Že to je ve skutečnosti tahle ta obrovská svině, kterou nevím koho kurva napadlo pojmenovat jako draka. Má to 6 nohou. Má to ze spoda na hrudi. No, dělej, ukaž se. Ukaž to. No, jistě. Mimochodem takhle vypadá vagína vaší přítelkyně, když se nedíváte. Takže jenom abych vám tak zrujnoval představy, tak takhle nějak to asi vypadá. Tak moment, vždycky když udělá tohle, tak je nejlepší k němu naběhnout a trošku mu rozsekat tu jeho malou hlavičku. Uchvatný, to se mi skutečně povedlo. Teď mě vždycky převálcuje, s tím počítám. Důležitý je, že teď by měl být celkem zranitelný, takže ho budu moc rychle rozsekat. Doufám, že se mi podaří mu dát nějaký ten bleed, ale asi ne. Potom je potřeba se rychle doléčit a znova opakovat tady ten samý proces. A kurva, teď nevím, co přesně jde. Ty vole. Aha, moment, moment, zdrej! Ty vole, to je tak hnusný. Když si představíte, že vážně vás tady prohání takováhle obrovská zubatá vagína. Buhuhu.
Mimochodem, omlouvám se za snížený snímky za sekundu, ale Dark Souls je po hardwareové stránce strašně nevyrovnaná hra. A proto je tady problém s tím, že u těch boss fightů a u nějakých dalších efektů prostě padají ty snímky, ať máte sebe lepší sestavu. Je to špatně vybalancovaný. No jistě, paráda. S tím jsem počítal. Tak, teď odsud vylezu, protože bych nechtěl být zrovna tady. No tak, na. Zapomeň. Ne, tohle nedělej. Kurva drát! No, furt lepší než ta smrt, kdy vás chytne do jedné pracky, hodí si vás do té vagíny a ta vás úplně rozežere a pak vás jenom vyplivne už mrtvý. A paráda zase odsud, no tak co bychom taky čekali, dobře? Myslím, že tohle to bude asi první střih v této části, což je teda zatím úspěch, vzhledem k tomu, že tuhle část jinak kurevsky nesnáším. And here we go again. Moment, to se znovu můžu podívat na tu úžasnou... Ne, nechci, děkuji. Tak dobře, už si to zase pochoduje. Tak, vždycky udělá tohle, nechápu proč. Teď je tohle jedna z mých vzácných šancí, kdy můžu takhle nasekat. Ona mě převálcuje, s tím počítám. Myslím, že teď radši bez toho, místo toho, abych furt kecal, tak se teď radši budu soustředit na to, abych to neposral. Nejlepší, tak jo, takhle mu dám. To je celkem slušný, to poškození, který mu tady dám, takhle, když mu rozsekám prdel, což je tak nějak slabina u většiny potvor. Ne, doufám, že mě, wow. Nebylo těsný. Budeš to se válcovat? Asi budeš, že jo? No, že se vůbec ptám. To je úplný vláček, tenhle drak. Dobrý je aspoň, že tahle ta přerostlá vagína je tak dlouhá. O, paráda! Jo, takhle! No jo, teď já jsem vlastně zapomněl, že je to drak a drakům se tady normálně běžně dá useknout ocas a po každý z něj je nějaká hezká zbraň. Tak to je hezký. Naser si, ty malá hlavo. Dělej. Ne! Ono to vypadá celkem sebevražedně, když ten neohrožený rytíř, pytlohlavák, si úplně prostě smířený se svým osudem, skočí do té rozšklebené vagíny plný zubů. To je hrdina normálně, tenhle člověk je hrdina. Tak pojď, já hlavně nechci slítnout, protože tady někde za mnou. No dělej. Co to děláš? Lov! Fuj! Ne. Dobře. Nevím, co to zrovna bylo, ale když si vezmete, že to má ještě tu spojitost s tou vagínou, tak to je ještě dvakrát nechutnější než normálně. Už se zase zabodnul do země. Aha, teď budeš dělat vláček, že jo. Ty vole, hele, tenhle jsem mi vzal víc životů než normálně. Jestli se mi někdo tady snaží říct, že tahle ta taktika nebude fungovat věčně. Ještě jednu pro jistotu. To už musím zabít dřív, než mi dojdou flašky. To by bylo nepříjemný. A ne, neskákej, hlavně jenom mě nedopadej. Klidně si skákej kam kurva chceš, ale nepadej na mě. Tak dělej. Blbeček. Tak pojď. No tak. Už to bude, teď to zase poseru. Já jsem si tomu vyhnul. Dobrý. Tak to bychom měli novou taktiku, která už nezahrnuje skákání mezi... No, skákání do Mordoru. Paráda. Nějaký nový set. A klíč do nejhoršího místa v téhle hře, do Blighttownu, šťastného městečka. Mimochodem, pokud se aspoň trošku zajímáte Dark Souls, ani jste nemuseli hrát Dark Souls. 25 000 duší, do prdele, tak to abych s takovýma vagínama bojoval častěji. To jako beru. Tak dobře, teďko je čas utratit svých pečlivě našetřených 25 litráků, což znamená, že se budu muset vrátit k Beamfairu. Ale ona by tady měla být zkrátka, aspoň doufám, protože jinak nevím, jak bych asi vyslajdoval tu část znova nahoru, protože sjet to dolů, to je jedna věc, ale jak potom... Moment, kdy tady kurva byly schody? Já jsem to totiž zapomněl, díky... A vlastně tady už nebyly žádný schody, tady už byl jenom ten tunel zase zpátky dolů. A dobrý, OK. Tady není žádná mapka nebo minimapka, ne. Tady si hezky musíte zapamatovat, kam kurva máte jít, jinak... Tamhle to jsou vrata do Blighttownu, tam se za moment podíváme, tam to je vážně uchvatný, ale já hlavně teďko potřebuju, jo, tady by to mělo být, doufám. Tady by měla být zkratka, jak tam byl ten žebřík, tak teďko, když to odemknu z téhle strany, paráda, takže už začínám vylíz po tom žebříku a v podstatě jsem hnedka u potom co tady rozsekám tyhle kraviny, které tady vůbec nepotřebuji být, tak jsem hnedka tady u Beamfairu. Jo? Tak to je nádhera.
Takže to je takováhle zkratka, jenom kdybyste potřebovali, rozhodně vám to zachrání prdel a taky těle z těch 30 000 duší, který teďko velmi chytře využiju. Tak, co máme potřebovat? No, dexterity nám zvýší poškození s katánou, to je jasný. O celkem dost, jak tak koukám, to je pěkný. Ale možná by bylo lepší si teďko do Blighttownu vzít asi trošku víc životů. Takže aspoň na 16 a jednu dexteritu tam ještě prcnem. Dobrý, spokojený se svým rozhodnutím. Opravíme znovu a potom nenamáhavým souboji, mám to oslizlý a celkově nějaký ty tekutiny, který byl tam tuď vytekly. Ty vole, ne, já už nad tím ani nemůžu přemýšlet, protože to bylo nechutný. Nechutně nechutný. Dobré, v pohodě, zdravíčko, tentokrát není žádná pyromanská chvilka, teď můžu klidně znovu slítnout. Bohužel se tímhle připravíte o ten slide, ale taky se nemusíte táhnout jako zmrt tou dlouhou cestou, jenom to tady vezmete zkratkou a jsme zase zpátky tam, kde máme být. Bezva. Tak. Tím pádem jsem dokonce v této části fakt toho bose stínul. To je super, to je rozhodně pozitivní zpráva. Ovšem ta horší zpráva je, že teďko budu muset už vážně, už se to nedá oddálit. Teď si otevřu vrata na místo, který z hlouby svý duše a srdce nesnáším. Ale to je v pořádku, vy se určitě budete bavit, tak teď už, jakmile to tady zezelenalo, tak už je vědět, že jsme v hodně hlubokých sračkách, hluboko pod zemí. A tady už nejsou hezký věci, tady už prostě všechno hezký tady neexistuje. Tady to bylo smazaný, tady to bude paráda. Ah, dobře, ok. Možná aspoň ten začátek vám ukážu, protože to bude vážně paráda. Moment, já nechci líst po žebříku, já to chci rovnou seskočit. Vtipě, v Blighttownu to město je postavený, já nevím vážně, jak ho kurva stavili. O, paráda, troll. Nebo jak bych tomuhle s tomu měl říkat, nejsem si jistý. Paráda, já ho sjedu s tou katanou na jednu, na jedno kombíčko, to se bude rozhodně hodit. Dunk pie! Majte u sebe koláčky, který nebudu používat, protože sniper. Jo, ohledně snipera toho si za chvíli budu muset najít, jinak mi tady. No jo, paráda, tak. To máme nádherný uvítání do Blighttownu, který doufám nebude tak hrozný. No, vypadá to, že s tou taktikou by to i snad mohlo jít, ale ono to brzo přejde. Protože rozhodně tady v Blighttownu nejde ani o to, že tady jsou tyhle enemáci, ty jsou ještě celkem v pohodě, ale problém v Blighttownu, o naše, ty vole, hele kamaráde, trošku klidu, ok? Problém v Blighttownu je, že všechno vás tady toxikuje, nebo poiznuje, nebo, aby to bylo ještě pořádně srandovní, tak vzhledem k tomu, jak vidíte, tohle místo je tak trošku úplně na sračky, je tady všechno rozbitý, a co se týče cest, tak ty tady zrovna moc neexistují, a když jo, tak to jsou takové jakože parodie na cestu. Protože nějaký udržovaný stav, to tady rozhodně nikdo. On mě mlátí právě tělem někoho jiného. O ne, toxic, toxic! Už po mě střílí. Moment, dej si život! To prdele! No tohle jsem přesně volil. Paráda! Tak jsme v Blighttownu, moc hezky! Uchvatný přivítání, děkuju hoši. Ale prdele, proč jsem si musadlý? Já to nesnáším. Ono vážně je úplně jedno. Je pokolikátý jste tu hru dohráli, jak moc jste nafarmený a jaký jste sehnali equip a jaký typ postavy hrajete. V Blighttownu to je vážně jedno, protože tam nejde o to porazit ty enemáky. Tam jsou tak kluzký lávky, tam nejsou v podstatě ani cesty, tam prostě 80% vašich úmrtí je jenom kvůli tomu, že slítnete dolů a chcípnete na pád. Navíc taky samozřejmě každou chvíli máte toxic a poison a než se stínete vyléčit nebo sežrat nějakou bylinku, která to z vás dostane ty sračky, tak na ně umřete. Paráda, ty já bych radši dostal rakovinu, než znova šel do tohohle místa, ale jo. Je to část, kterou prostě musím dohrát, protože to k Dark Souls patří. Vsadím se, že v Dark Souls 2, až ta hra vyjde, tak tam bude podobná lokace, kterou všichni budou tak nesnášet, stejně jako tady Blighttown. Vsadím se, že jo. Mimochodem tenhle žebřík on jde nějak sjíždět, ale já nevím na který klávesi to je, ale to už jsem asi říkal. Takže aspoň si budeme moc kochat, jak tady leze. Úžasný. Dobře. Je super zjištění je, že tyhle ty ogry nebo troly. Co, snažíš se mě jako. Aha, to se mě snaží nalákat. To je jeho totiž, to je jeho zvuk na páření. To je přesně. No, double! Ty svině, já potřebuji, aby udělal. Udělej to. Ne, to jsem nemyslel, vole. Zvedni to oběma rukama a to jsem taky, ty vole, on vůbec neumí dělat to, co po něm chci. Tady jako spolupráce se tady asi moc nedočkám, takže dobrý. To je tvoje rezumé a na ser si třeba.
Tak jo, tentokrát už si budu snajpera hlídat. On totiž přišel v tak trošku neúplně. Dělej. Jo, to je přesně ono! To si to miluju, jak s tím třískne. Protože mu to trvá dlouho a dá se tomu krásně vyhnout. Ale zase na druhou stranu, když se tomu nevyhnete, tak dostanete takovej bole hlav, že horší než kocovinka, jakože. Do prdele! Ty mě vážně sereš, kamaráde. No, samozřejmě, že jo, dvakrát po sobě, ještě poison, proč ne? A já jsem si myslel, že aspoň ten začátek bude v pohodě a stihnu se dostat k prvnímu bonfireu. No nic, myslím, že tohle je asi pro dnešek všechno, protože já bych jinak už tady ten ovladač musel asi mrsknout o stěnu. Nicméně, měli jsme depths, ty jsou ještě v pohodě, pokud neslítnete tam dolů, což jsem vám neukázal, jak to vypadá, je to neskutečný teror, ale to vám vážně nebudu ukazovat v zájmu mojí vlastní postavy a zájmu zachování mých nervů. Nicméně jako vždycky, díky moc za sledování, díky za vaše odběry a podporu mého kanálu, jsem opravdu moc rád, že na tuhle tu hováckou cestu skrze Dark Souls jste se vydali se mnou a že ty lajky, vážně ty u Dark Souls jsou větší než u jakýkoliv jiný série, což je úchvatný a moc vám za to děkuju. Pokud chcete, tak vpravo nahoře je tlačítko Dark Souls Playlist, kde jsou všechny zatím natočený a budou tam i všechny další části Dark Souls hezky, organicky, nádherně, chronologicky seřazený, takže tam to najdete všechno. V popisku pod videem je i moje facebooková stránka, byl bych moc rád, kdybyste se tam podívali a hodili like, protože pro regulérní diváky tam mám nějaký ty informace, kdy vyjde další video, co budu natáčet a tak podobně. A jinak, nezapomeňte, každý z nás je jak trošku hovado, tahle hra je úžasná a v příští části, příští část asi bude nejhorší část, jakou kdy zatím natočím, protože Blighttown je prostě, to je místo plný utrpení a to je většinou ta část, kdy to hráči tuhle hru většinou odinstalujou. Nicméně, já se na to těším a bude to úchvatný, takže nezapomeňte teda, že v další části to bude vážně hodně vyřvaný a hodně brutální a uvidíme se u ní, takže do té doby, nazdar!